No, ahojky, takže dneska jsem si dal takovou utopistickou knihu, respektive román, protože to je poměrně rozsáhlý, má to skoro 300 stran, která se jmenuje Ostrov bez spánku. Já jsem původně samozřejmě nevěděl, o co se jedná, a trošku, když jsem to začal číst, tak samozřejmě ten román vyšel už dávno, já teď nevím přesně kdy, ale dolů třeba dám letopočet toho, kdy tato kniha vyšla, respektive kdy byla sepsána. Trošku to na mě působilo jako Ostrov doktora Moora, trošku jako Ocelové město a jako romány z této doby. Dalo by se to sfilmovat na způsob Metropolisu nebo něčeho podobného. Kniha teda není úplně top, to nemůžu říct, ale dá se přečíst. My se ocitáme nejprve na lodi, na níž přijde vlastně vzkaz, zpráva, že na ostrově, který je v blízkosti, je potřeba lékař. Jeden lékař se svým kolegou se tedy rozhodnou, že na ten ostrov odletí pomocí hydroplánu, který pro ně z ostrova přilítne, a tam se dozvídají, nebo respektive oni se to dozvědí už předtím na lodi, že se jedná o ostrov, který se vynořil z moře po výbuchu sopky a že na něm žije jakýsi šílenec, který tam dělá nějaké nepřístojnosti. Oni postupně, když se na ostrov dostanou, tak zjistí, že skutečně se ostrov vynořil z moře po výbuchu sopky a také, že hrozí, že se tam zase po dalším případném otřesu vrátí zpátky. A proto člověk, který ten ostrov objevil, na něm vybudoval jakési lomy, doly, štoly a továrny na zpracování nerostného bohatství, které se na tom vulkanickém ostrově nachází. Tady zlato, jsou tady brilianty, diamanty, jsou tady nějaké další drahé kameny a podobně. A ten člověk proto, aby vlastně v rámci toho omezeného času, který ten ostrov zřejmě se bude nacházet nad mořem, toho vytěžil co nejvíc, tak vlastně vymyslel nebo uvedl v praxi svůj vynález, že ti lidé, kteří tam pracují, tak dělají v podstatě asi 20 hodin denně a 4 hodiny pouze mají možnost se jít vyspat. On je potom vlastně dopuje nějakými podpůrnými prostředky, kofeinem a tak dále a tak dále. A sám žije taky takovýmto způsobem. A právě on potřebuje tu lékařskou pomoc, protože tento způsob života už začal být na jeho organismus moc a on začal upadat do různých takových delírijních komat a podobně. Ti dělníci samozřejmě také, oni zase upadají do nějaké psychózy a stávají se z nich přechodní šílenci. Když tam tedy doktor se svým kolegou přijíždějí, tak jako první se setkávají s dcerou toho guvernéra toho ostrova, která se jmenuje Ellen, no a náš doktor se do ní zamiluje. Doktor je vdovec, manželka mu zemřela velice brzy po svatbě a on tedy vidí tady tuto Ellen a na první pohled se do ní zamiluje. Dělníci potom začínají reptat a kromě guvernéra je tam také jeho zástupce, který je tedy velice agresivní vůči těm dělníkům a nekompromisní v dodržování těch předpisů, které jsou na ostrově dané. Guvernér jako takový, který je teďka léčen naším doktorem, jež přijíždí na ostrov, tak by i dělníkům nějakým způsobem ulevil a také se o to v určitý okamžik pokouší. Dělníci ovšem samozřejmě, jak jsou vystresovaní a unavení, tak v tom vidí spíše nějaký nekalý úmysl, když jim dá o hodinu více spánku a začínají reptat čím dál tím více. Je zde také jakási hala, v které je přechováváno to nalezené zlato a ty diamanty. No a ta hala je uspůsobená tak, že až by eventuálně došlo k tomu, že se ostrov začne potápět, tak se jí vlastně pomocí tlaku té vody odklopí střecha a ty diamanty a to zlato vyplave v bednách, které jsou opatřeny plováky na hladinu moře a bude tam možno ho potom pozbírat. Jednoho dne, když už se tam všechno vyvíjí nějakým způsobem, tak doktor zjistí, že se někdo pokusil guvernéra otrávit. Nastraží tedy léčku s tím, že vyhlásí, že guvernér je mrtvý a čekají, jak vlastně zareaguje okolí a kdo by asi tak mohl být tím viníkem. Nepovede se jim to ovšem úplně, dojde k převratu, protože ten místo guvernér, ten agresivní člověk, vlastně
na základě toho, že majitel a guvernér ostrova je mrtvý, tak převezme násilím velení ostrova, dělníkům opět přitvrdí a doktora s jeho kolegou, další jejich spolupracovníky a zároveň guvernérovu dceru zavře do vězení. Dceru zavře do té věže, v níž se vlastně nachází ty nadolované poklady. Nezbývá mu ovšem nic jiného, než postupně vlastně doktora a jeho kolegu pustit z vězení a pouze je nechá pod dohledem, no ale ti postupně se dostanou k informacím, že taková říčka, která protéká celým ostrovem, tak teče vlastně pod tou věží a z místnosti, kde je uzavřena ta Ellen, tak vede studna dolů do té řeky a tam tudy se vlastně odváží proniknout tam a Ellen zachránit. Už to vypadá, že všechno dobře dopadne, když jsou vlastně v tunelech té říčky napadeni chobotnicemi, které tam žijí, ale nakonec jsou zachráněni, a to sice zbouřenými dělníky, kteří skutečně učinili na ostrově převrat, chtěli samozřejmě zlikvidovat toho nového guvernéra, který se k ním choval tak velice krutě, a to se jim také podaří. Guvernéra tedy nakonec zraní a potom dokonce i zastřelí, protože on je stále agresivní i v okamžiku, kdy je léčen doktorem, tak na něj vytáhne zbraň a je proto zastřelen. A přebírají vlastně velení nad tím celým ostrovem. No ačkoliv to v tomto okamžiku vypadá jako idylka, tak začne docházet k sopečné činnosti ostrova nebo sopky Krakatoa, která je v blízkosti našeho ostrova a ostrov se začne potápět. V ten okamžik opět přebírají velení nad ostrovem zbouřenci, vedení dvěmi takovými nesmířitelnými gaunery a začnou přenášet veškerý náklad, který je na ostrově, tak na jachtu, s kterou se chystají odplout. Dojde tam potom k přestřelce, a tak dále, a tak dále. Naši hrdinové ještě z posledních sil odvysílají žádost o pomoc a ta se dostane do správných rukou. Na záchranu jim vyplouvá loď Aurora, je to loď majitele, který se zná s doktorem, jež v současné době se nachází v prekérní situaci na ostrově. No a když připlouvají k pozůstatkům ostrova, tak už vykukuje pouze malý kousek skály a kolem plavou různé trosky. A oni zde zachraňují jednoho člověka, kterého odváží pryč. A ten člověk se jim představí jako původní guvernér a majitel ostrova. Jím je to však divné a tak různými otázkami a narážkami se pokouší zjistit, o koho se vlastně jedná. No a jednoho dne po nějaké době dostanou tady tito zachránci telefonát, v němž hovoří Ellen, že tam je doktor, je tam otec Cívka, což byl jeden z těch jeho spolupracovníků, je tam jeho kolega, je tam žena, která společně s Ellen pečovala o ty nemocné na ostrově a jim se podařilo se zachránit na tom vyčnívajícím kousku ostrova a zachránila je tam odsaď jakási japonská loď, někam je odvezla a tam oni se teďka zotavují. Postupně se přijde na to, že tady ten člověk, který se vydává za guvernéra ostrova, který byl zachráněn, není guvernérem, ale že to je jeden z těch extrémních zbouřenců. Ta knížka potom vlastně už končí takovým trošku chaosem, trošku zbytečně se tam rozebírají různé věci. Myslím si, že jako děj by mohl být zajímavý. Nevím, co na té knížce bylo zvláštního, že mě úplně neuchvátila, a že už si ji znova teda určitě nepřečtu, dokonce ji dám teďka do knihobudky, aby další čtenář mohl se kochat životem na ostrově beze spánku, ale možná, že takoví ti lidé, kteří mají trošku větší vztah k té utopii než já, tak tu knihu ocení a že si ji teda s chutí možná přečtou. Takže pro dnešek díky a ahoj.